Veletrh Infotur a cykloturistika je už roky tradiční březnovou záležitostí, kde můžete načerpat inspiraci z nabídek cestovních kanceláří, turisticky zajímavých oblastí krajů a měst nejen z České republiky. V Hradeckém Aldisu se uskuteční ve dnech 10. až 11. března. Připraven je i doprovodný program pro děti nebo například konference Fenomén východočeského loutkářství. Plavecký klub Hradec Králové pořádá velkou cenu Hradce Králové v plavání, která se bude konat ve dnech 18. až 19. března 2017. Dějištěm akce bude Hradecký plavecký bazén a těšit se můžete na strhující výkony a českou i zahraniční plaveckou elitu. A protože plavecké závody uzavřou pro veřejnost ve dnech 18. a 19. března plavecký bazén i akvacentrum, připravila zpráva nemovitostí pro návštěvníky premiérově noční koupání. Koupání v akvacentru bude 18. března probíhat od 18 do 23 hodin a v neděli 19. března od 18 do 21 hodin.